světelník, která září. Mikilete, co spojuje lidi. Mikilete místo mnoha tváří, tak Miky vole, kde ho už uvidím. Takže ahoj, vítejte v novém roce 2025 u nové, jak by se dalo nazvat, sezóny Miky Land Collector. Vítá vás Miky. A řekl jsem si, OK, nový rok odpálím nějakou pořádnou peckou. A když myslím pořádnou, tak myslím pořádnou. Dneska, počkejte, až to usadím, dneska si vás dovoluji pozvat na další unboxing mý probíhající nejvíc mánie sběratelský, to je linka Cult of Death od Sideshow. A dneska jsem sehnal, nebo ne dneska, ale sehnal jsem další perfektní postavu, tajemnou. Už vidím trošičku i světlo na konci tunelu, protože ta linka není nekonečná. A už se blížím k tomu vysněnému konci, že bych mohl mít ty premium formáty všechny. Ještě není konec, zdaleka není konec, ale každým takovýmhle kouskem, každou takovýmhle krabicí, kterou tady v Miky Landu rozbalím, jsem o krůček blíž mýmu sběratelskému snu. A proto přijměte dneska pozvánku na to rozbalit tuhletu zatím tajemnou krabici, kterou si za chviličku prohlídneme. Řekl jsem si, nová sezóna, nový rok, a udělám trošku nějaký inovace, oni jako budou, nebo budu se snažit ten kanál udržet trošku tak, aby byl zajímavý. Ale co se týče takového unboxingu, tak si myslím, že chceme vidět krabici, chceme vidět obsah krabice, postavit sochu a něco si k ní říct. Takže nyní se podíváme teda na to, jak je takovéhle krásná postava, zatím ještě nevyřtěné jméno, tak jak bude nějak vypadat. Takže já to trošku přiblížím a mrkneme na balení. Takže OK, podíváme se teda na krabici. No, měl bych začít názvem, že jo? Takže to, co nás čeká uvnitř, bude Outbreaker Strife Fallen Mortis Knight. Je to taková velice zajímavá postava. Já tady tu sochu sledoval vlastně dlouho před tou koupí, nebo respektive před tím sehnáním. A přijde mi barevně trošku odlišná, než byly ty předtím. Ale k tomu se potom dostaneme. Teď se koukáme na krabici. Takže, jak vidíte, čelo krabice vyloženě takový tajemný, že jo. Vidíme tady nějaký prostě znak, nějakého anděla, lebku, prostě krásný art, který je jenom tak do té černý, jakoby hezky udělaný v lesku. A zde už je kousek postavy právě toho Outbreaker Strife. A takhle, je to dneska dělaný jako obyčejně, jo? Tady vlastně vzadu už potom vidíte, jak socha postavená by měla vypadat. Není tady žádný lore, není k tomu žádný povídání, máte tady akorát prostě jeho název celý. Sideshow, Cult of Death linka a klasický krásný artový obrázek, ještě vám to takhle nechám. A tady vlastně na tady tom čele je zase kus toho Strifea, toho Knighta. No, jinak je to vlastně tady z vrchu, já to teďko nechci otáčet, protože některé ty sochy jsou lehký, tady to je fakt těžká, tak abych si, kdo ví, tak já mám tu invaliditu na ty záda, že jo, takže občas ty krabice mi pomáhá manželka nahoru nosit. Takže tady ze zhora už je potom zase jenom klasický znak Cult of Death a ze spoda je štítek, Sideshow a limitace. Nicméně tu limitaci my si ukážeme za chvíli, až se podívám do toho polystyren boxu a to bude téma, který nás čeká zase právě teďko. Takže pojďme mrknout do toho polystyren boxu, kde vám ukážu, jak je socha krásně balená, jak je tam uložená, jak není rozlámaná, doufám. A potom už vlastně přijde to nejhezčí, co mám hodně moc rád, to je to postavení té sochy a recenze samostatná. Tak jo, takže myslím si, že ke krabici, že to asi jakoby stačí, ne? Co? No, tak mě už teďko čeká taková ta příjemná záležitost, a to je pěkně si tu krabici rozříznout po bokách, takhle ty pečetě. A to už určitě všichni znáte. Takže já se také pěkně obědu, poctivka hezky. A vy jste u toho pěkně se mnou. Já to dělám dneska pínavý opět.
trošičku. Ono to tomu neuškodí. Tak. Tady vlastně vidíte ještě pečeť sajčou. Tak, hejte se, já se tomu trošku zavěnu, abych to tady nepokazil. Tak jsem vám chtěl vidět, že to fakt rozbaluju. Tak a poté, co jsem si nožem objel pásku okolo téhletý velké krabice, tak vám ukážu to, co mám jedno z nejradši. A to je opět prvotní odklopení tady toho polystyren boxu, takže doufám, že jsem to, objel jsem to všude kvalitně, takže to odhodím. Tak, a takhle vidíte krásně, jak je socha úžasně uložená v bezpečí polystyren boxu. Jak dělám vždycky, vypíchnu pár nějakých věcí, co takhle vidím na první pokus, když už mi to srdíčko tluče úplně na doraz. A to je třeba, hned mě zaujalo tady ta zbraň, tady ta sekera. To je normálně, podívejte se na tu velikost. No to je úžasný úplně, to je neskutečný. No, akorát, že podívejte se na moji ruku a podívejte se na ruce jeho, jo. No, to vypadá na perfektní zbraň. Takhle tady vlastně máme samostatné tělo Strajfa. Tady je základna, neboli base, hlava. Základnu ukazuju vždycky, protože tam by měla být vidět limitace. No ty kráso, tak to je teda mazec. To je mazec. Já se teda nechci zapomenout na to, že natáčím, ale tohle to je úžasný base. No, koukneme se na tu limitaci, tu jsem vám slíbil. Takže ano, zde vidíme 500 kousků a 173. u mě. Nádherný. Teda ale ten base ten je. No na to se těším, až si opravdu v klídku potom prohlídnu. Takže to je base. Tady vlastně potom máme hlavu samotného Strajfa. No to je a podívejte se ten kusanec, jak to držím. No to vypadá úžasně. Do prkínka. A pak se mi lidi diví, že to takhle miluju. I to jsou prostě úžasný fantasy sochy, to je neskutečný. Tady to budou zřejmě nějaký chrániče. Z moc kusů se teda tentokrát ta socha neskládá, protože jsou to všechno obrovský kusy, vidíte to. Takže to máme jeden, já se to také předpřipravím, aspoň mi bude sestavování o něco rychleji, takhle druhý. Opravdu tam nechávám takhle schválně tu ruku, abyste viděli, abyste měli ten samý pocit, co já, jak je to prostě veliký. Ono to tu na těch videích totiž vždycky jako takhle nevypadá, ale jsou to opravdu jako kusy, jo. A tady máme taky nějaký kousek, to uvidíme, kam patří. No, tady tělo už je rozbalený. To teda vypadá, ježišmarja, jak se to s opatrností vyndává, teda je to těžký jak prase. Tady máme tělo Strajfa. Tak to je pěkný masiv. No nic. Jdu postavit tuhletu sochu. Díky, že jste vydrželi tenhle pohled do krabice. Já to natáčím strašně rád, protože ten prvotní dojem je vždycky prostě úplně úžasný. Jdu postavit sochu.
Tak, přátelé, a moje první socha v roce 2025 stojí právě před vámi, přede mnou a já, ačkoliv jsem jim před chviličkou dostavěl, si jdu vlastně teď pořádně teprve prohlédnout. Protože už při té stavbě té sochy jsem z ní byl absolutně nadšenej. Přesně to, co jsem od toho požadoval. Je trošku jiná. Vidíte, že z té franšízy Cult of Dead trošku vyniká jinou barevností. Jo, je úplně úžasná tou patinou, která je prostě taková měděná, taková jako stará měď, je strašně rezavej, je starý a je prostě prorostlý něčím, což jste si asi všimli, že ta socha je tvořená prostě jedna noha je klasická, stará patina, prostě starý rozpadající se rytíř a tady se mění v nějaký takový jako v nějaký mysterium takový. No a to je jeho příběh. Tahle ta postava, Outbreaker Strife, je to prastarý rytíř tady v tom světě Cult of Dead, který se ujmul tady ty legendární starý zbraně. To je strašně stará magická zbraň, bych nazval, která ho jakoby ovládla a on prorůstá svojí vlastní zlobou, svojí vlastní chamtivostí a ta ho prostě zaživa, ho prostě požrala, že podívejte se třeba tady vzadu, je úplně ta socha je prostě vydlabaná, je roztrhlej, tady jsem dával ty žebra, že jo, a je plnej tady toho modrýho, tady ty modrý látky, tady toho kouře, což teda úplně perfektní, protože i vevnitř v tom těle je to sice mazec, ale tak je to prostě plný detailů. Třeba tady má díru, že jo, ze předu. Tady je vytrhlej celý, ale tady je ještě vevnitř je prostě udělaný v obličej. No je to prostě úžasný. Ale to vám ukážu potom v detailech. Já jsem se teda na to koukám rovnou teda pěkně vrhnul. Vůbec jsem nezačal od base a podobně, no protože to jsou prostě ty moje emoce a kdo na moje videa kouká, tak je na to zvyklý, že jo, že já prostě potom takhle tady skáču. Nicméně je to úplně úžasný. Co se mi strašně líbilo, když jsem mu nasazoval hlavu, jsem říkal, ty, kdo to má nějaký ten trn, no ale tam jsou jenom dva takový malý, protože on už tu hlavu má tak vyžranou, že prostě mu levituje jakoby na tom těle, už jenom na té magické auře, na tom, co ho požírá. A tady prostě přes tu helmici jde vidět jeho lebka prostě, no absolutně úžasná socha, zvládnutá. Já si myslím, že to byla jedna z posledních Cult of Dead, kterou asi Sideshow udělalo, že dokonce, ačkoliv jich je 500 kusů, tak dokonce byla ještě nedávno v prodeji, nebo možná dokonce ještě bude v prodeji, já nevím. Každopádně mě to zajímat nemusí, protože já ji tady mám, že jo. Já už mám svůj kousek a mám z něho strašnou radost. Já teda zase trošku poposkočím na ten base, ten je úplně boží. Ten mě vlastně zaujal už, když jsem ho vyndaval, že jo, tak jste viděli, jak jsem se zasek na tom base, protože tam jsou prostě nějaký ty andělé, kostry, no do prkínka, tyva, tohle to mě sakra baví. Ta barevnost tady na té soše mě baví úplně festovně. Jak je prostě jiná. Je to opravdu, jak kdybyste to někde vyštrachali na půdě, prostě zašlý, prorezavělý, jo, prostě tady, no boží, tyva, fakt absolutně boží. A ta jinakost té sochy mě hrozně baví. Oproti těm Cult of Dead, který mají klasický postavy, tak tohle to bude absolutně vyčnívat. Přesto to do toho patří prostě, je to úplně boží. Ten jeho příběh si ještě pořádně pročtu. Každopádně to jsem vám chtěl nastínit jenom takhle jako v rychlosti, možná trošku blbě, ale právě proč je polovina té sochy nebo taková čtvrtka sochy právě v takovémhle kouři, v takovémhle rozpadu. Je to úplně zvláštní materiál, jako to přesto svítit fialově, tak by to bylo úplně ještě větší božárna. I když už jsem viděl, jako, že to nějaký lidi mají vystavený, že mají zatím lampičku, že vlastně tady tudy prosvítá světlo, pak to jde vlastně vidět. Tady takhle, že jo, jak to potom svítí. No, absolutní bomba. Tohleto je prostě Cult of Dead, tohleto je Sideshow a to mě baví neskutečně. No, ale abych se úplně zas tak nezasekal, tak já si tady jako šáhnu pro moji oblíbenou nápovědu, protože pak jsou samozřejmě lidi, kteří zajímá, jak je to veliký, široký a tak podobně, kolik to váží.
A já, jelikož nejsem schopný si to zapamatovat z hlavy, nebo nechci střílet, tak vždycky si použiju tady moji nápovědu. Takže vám dneska řeknu, že tahle ta socha, takhle jak ji krásně vidíte, tak má 59 krásných centimetrů. A široká je 36 cm. Dělá prostě ta sekera, že jo, to je opravdu obrovská, tam je úplně dostala, když jsem ji viděl. A hluboká je 27 cm. Hmotnost se uvádí pouze přepravní a to je 9,8 kg. Slíbil jsem, že do nových videí budu mít váhu a já ji nemám. Každopádně těžká je, teda opravdu je těžká, takže 9 něco má přepravka, no takže takových 6 kg bude mít 100%, úplně 100%, 7 kg. No a to je k těm technickým specifikacím a jinak jako moje osobní věmy z té sochy jsou úplně prostě 100%. Já jsem se na to fakt těšil. Dlouho jsem prostě na něj koukal, jo. Protože jsem přemýšlel, jako, protože když těch soch máte před sebou hodně, tak přemýšlíte, kterou si koupit dřív, že jo. Takže jsem upřednostnil ty starší postavy, takový ty hůř sehnatelný, tady ten se teda taky neschání úplně nejlíp, ale dneska jsem třeba koukal a Sideshow se tváří, jako že ho má ještě skladem. Je to teda limitace 500 kousků, to jsme si řekli, to je krásná limitace a myslím si, že tohleto mít na nočním stolku, pak by se mi žena měla radost. Ještě, že mám ten svůj Michelin, zakryš. Ne, opravdu parádní, krásný, já tomu říkám krásný vstup do nového roku, ty vole. To je absolutní božárna. No, abych furt nejenom neříkal, jak je to boží, tak já se ještě tak jednou trošku na něj takhle jako podívám. Tak samozřejmě vypíchávám tu patinu prostě, jak je ta socha napaintovaná. To je věc číslo 1, která mě zaujala. Věc číslo 2 je ta zbraň, to je prostě úplný masakr. Taky opět krásný skalp na ní, je prostě stará, ale teče po ní, doslova po ní teče rés, jo. Co je neskutečně udělaný, já se vám to budu snažit v tom záběru trošku ukázat, jako jo. To znamená, tady taky teče rés. No a pak, co mi teda hodně zaujalo, byla ta fialovost. Ta fialová barva do toho dodává teda úplnej šmrnc. A takhle zepředu je to úplně perfektní boží starý rytíř. A zezadu je to pěkná zombiáda, ty vole. Jako ty záda, to je neskutečný. To je normálně fakt to mít tak nějak vystavený, aby tam bylo zrcadlo. Protože tam dává smysl, vidíte to, jak je to tam prorostlý, jak je prostě on je vytrhlej a jak je to fialový prostě prorostlý do něj, takhle to vede tady ta noha a tady to vyčnívá. Ty vole, to je neskutečný. Jako ta práce toho vnitřku je úplně boží, já si ho snad vystavím zády, ty vole. Jo, zepředu si řeknete, OK, super socha, Miky, ty vole, parádní, hezky to vypadá. A já vám jim pak otočím a u toho zůstanete stát 10 minut a budete koukat mu dovnitř do toho torza, do toho těla prostě, do toho trupu. Ten je vydlabaný vlastně celý. Nebo vyžranej, že jo, tou vlastní zlobou. To je neskutečný. Perfektní práce. Byť detaily tam, kde chybí brnění, jo, tam, kde ten armor je rozežraný, tak tam pod ním vidíte detaily. Superová práce, perfektní socha. To je asi tolik, kolik té recenzi můžu říct, protože jinak bych mohl točit video o tom, jak tady na to budu hodinu čumět a budu to hodinu chválit. Ale o tom to takhle točím. Já prostě, kdybych si to rozbalil, prohlíd, ty emoce bych nechal vyplynout a pak udělal recenzi, tak by možná byla smysluplnější, ale mně se to líbí takhle. Každopádně se s váma loučím. Děkuji za shlédnutí, děkuji za podporu, jak říkám v každém videu, který já si neskutečně vážím a vy to víte. No a se nebojím říct, že zase někdy brzy. Čau a díky, Miky.